Strana 39, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Tak si ji přečtem. Na zahrádce jsme zalévali záhony. Vodou ze sudu jsme naplnili 19 konví vody a na každý záhon jsme nalili 4 konve vody kolik záhonů jsme celkem zalili, kolik konví vody ještě zbylo, tak z toho si uděláme z té slovní úlohy takový kratičký zápis. Takže, co je pro nás důležité, že konví bylo 19 a Teď jsme je zalévali, čili na záhon, na jeden záhon, na záhon, nalili čtyři, takže po čtyřech, protože každý záhon obdržel čtyři konve vody. Tak, bezvadný, takže tohle to si podtrhneme. No a teď bychom si to mohli ještě trošku znázornit. Takže 19 konví 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. A teď jdeme zalévat. Takže tyhle čtyři konve na jeden záhon, tyhle na druhý, tady na třetí, tady na čtvrtý a tady už nám nevíde na celý záhon. Takže, jak jsme to dělali? 19 jsme dělili po čtyřech, vždycky na jeden záhon, čili nejbližší nižší násobek dělení se zbytkem hm, je 16, děleno čtyřmi rovná se čtyři, ano, jeden, dva, tři, čtyři. A pozor, ještě 19 bez 16, nebo a kolik chybí do 19, zbytek tři, to jsou tady ty tři. Takže, jak jsou ty otázky? Kolik záhonů jsme celkem zalili? Zalili jsme čtyři záhony. Kolik konví vody ještě zbylo? Ještě zbyly tři konvé vody. Pro jistotu se podívám, celkem jsme zalili čtyři záhony, zbyly nám ještě tři konvé vody. Ano, tak fajn, pěkná slovní úloha, možná, že dokážete vymyslet nějakou podobnou.